východočeské Pompeje. Takovou přezdívku dostal v 70. letech znovu objevený hrad Wiesenburg na Náchodsku. To, co původně odborníci pokládali za zbytky základů, byla ve skutečnosti jen horní patra. Zhruba půl století po objevení hradu skončila jeho oprava a památka je kompletně přístupná. Tam, kde dnes stojí hrad Wiesenburg, byl ještě počátkem 70. let kopec hlíny. Že ukrývá tak zachovalou stavbu, tehdy nikdo nečekal a Wiesenburg se často objevoval ve zpravodajství s označením východočeské nebo podkrkonošské Pompeje. Loni prakticky skončili na hradě archeologické výzkumy a tak teprve posledních 5 let svítí Wiesenburg svým bílým a červeným pískovcem. Předtím byl pouze lesním pahorkem. To, co jsem myslel, že je kopec, tak byl zakrytý hrad. No, všechno to bylo potřeba odvíst, vykopat, naložit na kolečko a zase odvíst a zase vykopat. V roce 1447, kdy byl hrad zničen, vlastně slezská vojska podkopala velkou válcovou věž, která svou masou zavalila celý ten hrad a vlastně zůstaly zde uchovány jak archeologické předměty, tak i architektonické články. Jednoznačně ojedinělá věc a i vůbec není běžné, aby došlo k tak rozsáhlému archeologickému výzkumu, v rámci kterého je vlastně odkryto celé jádro středověkého hradu. Ještě na začátku 70. let by teď nade mnou bylo zhruba 7 metrů hlíny a kamenů. Wiesenburg byl sice doslova vykopaný ze země, ovšem v dalších letech se do něj už moc neinvestovalo a spíš chátral. Změna nastala v roce 2008, kdy se skupina dobrovolníků ze Sdružení pro Wiesenburg pustila do odstraňování náletových dřevin a později i do opravy zdí. Po 25 letech jsem to znovu navštívil a trošku zklamání, protože vlastně i lešení tady stojí, jak stávalo. Historicky vůbec nejvíc peněz, zhruba 16 milionů korun, se na opravy, výstavbu zastřešení a vyhlídkových plošin podařilo získat v roce 2019. A i tady se ukázalo, jak moc mají lidé z dobrovolnického sdružení Wiesenburg rádi. Kvůli dotaci ohrozili rodinné rozpočty. Ještě než jsme získali dotaci od Královéhradeckého kraje, tak jsme 1,5 milionu, což je 10% ty celkové alokace, tak jsme museli zaplatit faktury dodavatelům. No a tak jsme si mezi členy sdružení a mezi přáteli půjčili. A hodiny, které tady v posledních letech prací dobrovolníci strávili, nikdo nikdy přesně nespočítá. Jenom poslední týden, tak jsme tady byli od 4 hodin třeba do 9 večer, 5x 6-7 lidí. Pro všechny může být obrovským zážitkem to, že vlastně hrad zničený v 15. století je poprvé od té doby opět zcela zpřístupněný až v roce 2021. V červnu o každém víkendu, o prázdninách denně. Přemysl Šrámek, Česká televize. A i v příštím týdnu budou naši reportéři u všeho podstatného.